Milí přátelé, je 12. prosince a já mám velkou radost, že tady dneska v kině v Lysé nad Labem můžeme provést nový originální představení, který se jmenuje Stvoření světa. A je to taková docela nebývalá záležitost spojení pantomimy a kytary. Já mám velkou radost, že naše pozvání přijal špičkovej mim Vojta Svoboda, který vlastně tohle představení celý zkonstruoval. Je to 5 ikonických etíd, který vlastně mapujou historii pantomimy od úplných začátků. A já jsem tam v pozici takového přizvukovače, protože přece jenom pantomima v prostoru, jako je tady kino, kde jsou lidi, kde jsou okolní ruchy, zvuky, by nepůsobila asi úplně autenticky, takže já vlastně dělám to, co dělali takový ty staří v těch němých filmech, že vlastně doprovázím tou muzikou. Je to velký dobrodružství a máme na večer skoro vyprodáno, jestli dobře koukám. Tak se na to moc těším. A určitě tohle představení tady nevidíme naposled, protože ono se pořád mění a je možný, že se s ním sem zase vrátíme. Už ten charakter toho představení ho vlastně předurčuje k tomu, že je takový nadnárodní. Jo? My ho zatím hráli jenom v Praze a teďka tady v Lysí. Takže uvidíme, jaký má jako dosah mezi těma městy, ale my máme samozřejmě v plánu s ním vyjet do zahraničí. Už máme takovou neoficiální malou pozvánku do Ameriky a moc se na to těšíme. Samozřejmě, že jsou tam obsahy, kterým budou rozumět úplně všude a všichni. A to je naše největší výhoda, že se tam nic nevysvětluje polopaticky, hraje se něco, čemu člověk tak nějak podvědomě rozumí. A to je taky nadnárodní jazyk. Takže já se na to hrozně těším a jsem fakt překvapený, jak vlastně už jenom to jedno představení, které jsme udělali, vyvolalo takový zájem i třeba v odborných kruzích, kteří se zabývají divadlem. Tak vás na to zatím zvu tak nějak virtuálně, ale věřím, že se tady potkáme ještě. Tak vlastně myšlenka tohohle představení je teda přiblížit divákům klasický pantomimický etýdy, který, ač samozřejmě pro nás mimi je to jako klasika, tak si myslím, že z normálního publika to nikdo nezná. A my jsme vybrali vlastně od nějakých těch mistrů pantomimy jejich takový ikonický etýdy, který přibližují jejich tvorbu, ukazují, jaký styl vlastně dělali a zároveň je to takový průlet jakoby pantomimickýma stylama trošičku, co všechno je třeba pantomima. Takže začínáme takovou abstraktní etídou Stvoření světa. To je krásná věc od Marcela Marsova, která je skutečně abstraktní, symbolická. Je to o tom, jak teda vznikne svět, vznikne člověk, jak jsou v ráji, až vlastně to jde do takového koloběhu života a smrti, co je vlastně, že když něco umírá, tak něco jiného se zase rodí. Potom jdeme k Claire Hagen a její etídě Matka a dítě. A to je zase ukázka vlastně, jak jde pracovat vůbec s tím tělem, protože tam se pracuje, že vlastně noha, jako lidská noha, která má masku na koleni, tak je jako dítě a ten performer má vlastně masku a hraje jak rodiče, tak to dítě. Potom další věc je Výrobce masek od Marcela Marsova opět a to je Marsova klasika, která je skutečně moc pěkná. On dostal vlastně ten nápad od Alexandra Jodorovského, filmového režiséra. A prej ho to tak okouzlilo, že vlastně za víkend udělal tuhletu etídu a skutečně to bylo taková jeho výkladní skříň, nebo jak by se to dalo říct, že když hrál ty etídy, tak většinou tam dával tady toho výrobce masek. I proto vlastně, když jsem třeba studoval tu etídu, tak se to v průběhu let hodně měnilo. Takže skutečně ta etída má mnoho podob, jak od Marcela Marsova, tak samozřejmě my, když jsme na tom dělali s Lukášem a když jsme nad tím přemýšleli, tak vlastně jsme se snažili tu etídu nějakým způsobem zaktuálnit. A vlastně ta krásně ukazuje různé lidský charaktery, to, co potkáváme na ulici, takže myslím si, že každý divák si tam najde něco, že vlastně ten typ, který zná, je to opět velmi precizní střihová práce, ukazuje technické mistrovství a tvorbu charakterů na základě vlastně čistě znaku.
potom jdeme do Českých vod vlastně od Borise Hübnera, kterýho jsem tam chtěl mít aspoň jednu etídu od něj, protože je to skutečně český mistr pantomimy, který zároveň teda mě učil, mě přijal na školu, učil mě a který před pár lety zemřel. A myslím si, že tady to krásně ukazuje, jak práci Borise Hübnera, vlastně to, co měl rád. On měl rád vlastně B-čkový žánry, takže je to taky trošičku jiný styl pantomimy, až by se dalo říct někdy vlastně ukazování nebo mluvení rukama, což my mimové nemáme rádi, protože když se řekne pantomima, tak spoustu lidí si bohužel představí, že je to vlastně, že mluvím rukama, že nahrazuju slova, nahrazuju gestama, jo, což tak samozřejmě není, jak věřím diváci uvidí v tomhle představení. Ale takže v této etídě je to takový, řekl bych, jakoby na hraně, ale je tam hrozně krásná pasáž, vlastně, kdy skutečně já jako mim se povídám skutečně s někým, kdo tam není, a všichni diváci vědí, o co jde, a přitom neřeknu ani jedno slovo. Takže to je moc pěkný a, jak jsem říkal, je to taková Borisova klasika, protože Boris miloval grotesky, němý grotesky, takže jak ten styl, tak ten námět, protože je to cestující ve vlaku, tak je to vypointovaný, je to odlehčený, a jelikož ty tři etýdy předtím jsou, řekněme, na vysoký umělecký úrovni, takový artový, ať si myslím teda pro diváky velmi srozumitelný, tak ta čtvrtá je opravdu jakoby odlehčená, abych řekl, taková řachanda, a je to i nejdelší ta etída z nich, a je to opravdu od našeho Borise Hübnera, aby aspoň jeden zástupce z Česka tam byl. A na závěr jdeme opět k Marcelu Marceauovi, což je prostě největší jméno v pantomimě minimálně minulého století. A to je krásná etída David a Goliáš. Ta se hraje vlastně s paravanem a je to biblický příběh o souboji dobra a zla. A opět vlastně myslím si, že to ukazuje celou takovou šíři toho jednak Marceauova talentu a jednak teda mimického umění jako takového, kde je víc postav, zajímavý střihy, pěkná práce s rytmem, je to odlehčen komický, ale zároveň se silným přesahem, což si myslím, že je přesně to, co by mělo být vlastně na závěr, že to má to odlehčení, ale je tam ten vztyčený prast, je tam něco, co diváci si ponesou domů a budou vlastně, co jim přinesou tu katarzi a budou nad tím přemýšlet, aspoň doufám.